Tahra Pictures uvádí. Toto je plán, jak se dostaneme na podzimní tábor. Z jihu od Prahy pojede Pajda s Hankou ve 4 hodiny. Další jedou z Ústí po vlastní ose. Z Prahy odjíždí 2 automobily. Vezmeme to přes Mladou Boleslav, Pajda nakoupí v Makru. Pokud doprava dovolí, všichni kolem 6. hodiny budeme na chatě. Zbytek osazenstva doveze Tomáš ve svém minibusu. Šéfe. Tomáš. Tomáš hlídá svoji babičku v Madridu. A navíc nemá minibus. Zůstane Šíma, Kuba, Ingrid, Pajda a Vilda. To si děláš prdel! Vždyť jsme se tak domluvili na letním táboře! Ještě jsme říkali, že si zařídí i minibus, když už má řidičák. Všichni s tím souhlasili a zase se na to vysrali. A my jim tady vymýšlíme program, děláme opičky. A oni nejedou takový zásoby paralenů v obvazu. I sádru jsme koupili, i louku slíbili posekat. Luboš pojede zas takový dálky. Ale Tomáš přeci studuje tak náročný obor. Babičku v Madridu, Pajda má navařeno pro 20 lidí, kdo to bude žrát? Nela říkala, že možná pojede. O tý nechci nic slyšet. Pastelky na výtvarku můžem vyhodit. 2 pytle psích granulí. Máme v mrazáku. Válej se tam vedle ovocných knedlíků, já už jsem se 2krát splet, když jsem šel na noční gáblík. 5 hrnců těsta na palačinky překáží v lednici. Vždycky do toho vrazím a pak musím utírat z těch domácích jogurtů. A všude napůl sežraný marmelády. Už to fakt nemůžu ani vidět. Já tenhle prokletý tábor zbavený koncentrace fakt balím! Tradiční běhy na Královku. Zase je to v prdeli. A přitom jsem to jako první. Každý ráno tahal z postele. Takovou krásnou byrokracii jsme jim vymysleli. A ryze to mohlo být 5krát. Se zeleninou. A východy slunce na západě. Aby po letech měli na co vzpomínat. To si myslíte, že jsem to jen já? I Pajda už říkal, že radši zůstane doma. Neboj, Pajda, určitě pojede. Pro každýho dýně bychom koupili. Pro každýho. S vlastní kudličkou pro ty roztomilý kukuče. A svíčky dovnitř, aby to zářilo. Noci na zápraží. A skeče do partičky jsou v hajzlu. Úplně v hajzlu. Ty lístečky s nápady. Můžeme spálit. Na popel. Pojďte s námi.